Vydatné sněžení v uplynulých dnech zkomplikovalo dopravu i práci silničářů v ostrově. Firma Marius Pedersen, která zajišťuje zimní údržbu v našem městě, odklízí sníh podle daného harmonogramu, určující priority v hlavních částech města. V ostatních částech města a přilehlých lokalitách pokračuje uklízení sněhu i nadále. Došlo k navýšení počtu pracovníků firmy Marius Pedersen, kteří jsou denně v ulicích a ručně prohazují uvolněná parkovací místa a hůře dostupné chodníky i cesty. Město Ostrov a společnost Marius Pedersen žádá obyvatele o shovívavost. Na četné stížnosti a podněty reagují jak pracovníci úřadu, tak dispečink úklidové firmy obratem.